Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Civilizace? Ne, Stellaris? Zdešel SPS DLC Apocalypse. Tenhle díl je natáčen hnedka po tom předchozím, takže bohužel ještě nemohu reagovat na vaše rady, tipy a návody na to, co udělat s tou obsazenou planetou. To bude muset počkat zase do nějakého dalšího dílu. A teďka teda pokračujeme dál hnedka. Už je to upgradenutý, nebo se to staví? Stále se to staví. Bude ještě nějakou dobu trvat. Jejich flotila ale na pochodu není. Nepohybuje se, takže dobrý. Mrskneme se tady. Už tady máme zase piráty. Jasně, přesně tady jsem to očekával, že by se to mohlo někdy stát. 2181 je docela dost, to bude náročný. A bude to drahý, protože tady ta flotila není připravená se s tímhle vypořádat. Takže jo, blbče. Ty uděláš jednu zásadní věc a to, že... Protože já jsem tady začal, chtěl jsem tady postavit, zase zabrat systém. A... ty se na to vykašleš. A tebe jsem taky poslal sem a ty se na to vykašleš. Což znamená jednu zásadní věc, že vezmeme planety sektory a pošleme si tohle. Ano, jejich sklad celý. Tak, výborně. To znamená, že zde bychom mohli být schopni postavit tedy nějaké naše lodě. Mimochodem chtěl jsem udělat ještě tohle, že? Samozřejmě, co jsem neudělal hnedka na začátku. Takže štíty, teda armor. Jenega je tohle, jasný. Gazela šamšír, nemá šamšír. Tak, Milán. Tianjin. Yes. Sirius. Sirius, Capricorn. Yes. A Vasa je upgradenutá. Tak, OK. Schválně zkusíme. Jsem zvědavý, jaká tam bude teďka ta cena. Čekej, to se chci podívat. Tady máme... Stále 1588. Možná to nechám tak a až ten upgrade bude skutečně stát 1588, tak to upgrademe. Je dobrý, že teda se objevili tady, protože tady nikde jako poblíž nic není, tady by to bylo horší. I když zase na druhou stranu je tady Siet, tak by měli asi problém trošku se Sietem. To by měli, to by jen tak nedali. I když flotilu tam žádnou nemáme, to je taky problém. Tak jo, a já jsem se chtěl podívat teda ještě, já furt nevím, který ty naše křižníky jsou jakože lepší. Vasa. Ta je dobrá na lodě, který nemají štíty. Nebo nemají jich moc. Ale víte co, ono to sice nebude vypadat hezky, ale... Anti-shield. Není to jako úplně anti-shield. No počkej, my tady máme tohle. Aha, my to tady máme, ono to je vyrovnaný. Tak nic, já jsem to zase zeslonil. OK, necháme to takhle. Sirius. Já mám všechny tak nějak vyvážený, až na to, že tyhle mají rakety. OK. Capricorn je asi nejvíc vyvážený, protože ten má tak nějak všechno. Myslím, že Vasa je asi nejhorší. Vase a Vasa. What?
A zdar. Ve vase. Capricorn. Sirius má. Sirius je raketovej, Capricorn je tak nějak vyváženější. Liší se to ještě něčím? Evasion? V podstatě ne. Ta damage je větší kvůli těm raketám, ale ty rakety jsou takový, že prostě můžou se střelit, že jo. Jsou pomalejší. OK, uděláme od každého jednu. Z čeho se skládá ta jich? Spousta malých lodí. OK. Bude lepší mít taky spousta malých lodí, takže postavíme jeden Capricorn a zbytek frigaty destroyery. Kde seš? Tady seš. Co ta flotila? Co ta flotila tady? Korvety, ne frigaty, korvety. Korvety, jeden destroyer ještě určitě a... Tak, jsme zase bez minerálů. OK. Uzavřeli mír. To je hezký. Vám přeju. Tohle je hezký. To taky přeju si. Jo, a už to začínají tady řešit. Už to tady začínají řešit, pánové. Jak to teda vypadá na tom Leafy? Jídlo hlavně nemáme, proto nám nevzniká populace, OK. To je asi jedno úplně, ne? Jo, to víš, že jo. Bude čekat, ne? Ne, buduje, stále buduje. No on vlastně nevybudoval rychle takhle velkou flotilu, ona mu zůstala, ona se akorát vrátila. My jsme ji nezničili, my jsme ji akorát donutili ustoupit. Vypadu zpátky, ne? Dobrá. Jo, to víš, že jo, to víš, že jo, to víš, že jo, to víš, že jo. Co mi docela nelíbí, jako. Naštěstí to tady moc není. A jde zpátky, jde zpátky. Ráda. Budeme přezbrojovat zase. Quantum Missiles, to je pokrok. Advanced Railgun. Děkuji pěkně. Konečně. A výborně, Science Pierre Girard. To je vědec, který nám zkoumá tady systémy a snaží se dosáhnout páté úrovně. Víš, tak proskoumaném vesmíru. Měl mít zadanou cestu. Výborně, flotily se začínají opravovat. Tady už máme to. Jo, já tam nemám ještě sakryš. Shipyard. Tak. Shipyard. Postavíme tam něco z tohohle.
to je zajímavý. Oh, minus 20% shield hit points, to je krásný, když jedou na štíty. Díky. Co tady je? Quarters. Ale můžeme je léčit, ne? Zatím teda upgradeujeme. Oh! Cheng získal Fleet Logistician. Ship upkeep minus 10%. Nice. Nice. Výborně, ještě se tady staví spousta věcí. Potřebujeme další destroyery tady. Potřebujeme další destroyery a potřebujeme hlavně teda upgradeovat ty rakety. Nebo nepotřebujeme? Jaký je rozdíl mezi... Obrovská damage, to je obrovský rozdíl v damage. Cooldown, trojnásobnej, víc jak trojnásobnej. Přesnost 100%, OK. Tracking 25%, co znamená tracking? Jako úspěšnost zásahu nebo něco takového. Menší range. Bychom mohli udělat torpédové korvety. Se v rychlosti přiblížejí na blízkost a pak to tam začne lupat. Ty vole. To by nebylo špatný. Nebo torpédové destroyery taky. Taký torpédoborce. To by měli určitě vymyslet takovou loď. V reálném životě. Ach jo. A jaký ještě rozdíl? Missile. Jo, ono tady jsou i uvedený ty jako životnost těch. No, rakety mají aspoň 20% šanci, že se vyhnou se střelení. Tohle mají nula. Jsou pomalejší samozřejmě. Ale dělají ještě o 25% větší armor damage. A jsou odolnější o něco málo. OK, necháme raket tady, cruisery cruiserama, ať držej trošku vzdálenost, range 50, range 80, range 100. Oni stejně si musí přiblížit na vzdálenost tohohle, asi když chtějí bojovat, že jo. Dá se ovšem udělat korveta, torpédová korveta. Když tohle to ignoruje štíty a dělá to armor damage, tak bychom tam mohli prdnout. To jde rovnou na hull pointy. Přemýšlím, co tam dát jinýho, jako. A tam disruptory. Jeden štít. A dva armory. Highlander. Jasně. Ježišmarja, první flotila se upgradeuje, nemůžeme to uložit. Bomba. Oši, doupgradeujte se. Proč nemůžu uložit loď, která nemá s první flotilou vůbec nic společného? Hurá, safe, díky. Research, díky. Metr akademy, dobře. Edict cost, slave resource production. Nemáme source, nemáme slaves. Assault army damage, assault army morale. Výborně, to potřebujeme teďka. V tom naše zaostávají. A ještě dáme ship designer, dáme nový design, dáme destroyera, můžeme vybrat... Nemůžeme mít destroyera s raketama, to je škoda. Můžeme mít
tohle. Víte co, součástí flotily čistě destroyer, který bude sestřelovat. Jo, bude to čistě sestřelovat prostě rakety, když se v tom souboji objeví. Jestli to tak se dá třeba použít. Dáme tohle, ať je rychlejší. Jo, a ty můžeme dát rychlost vlastně, tam ty. Austin, Coventry. OK, Coventry, safe. A Highlanderovi dáme, ne tohle, ale Afterburners, Sublight Speed Evasion, tak. Safe, yes. I když on nepotřebuje Sublight Speed, on bude střílet. To je blbost tohle dávat, když to má range 30, jenom potřebuje něco, co má největší range asi. Že jo. Že, doktore. 40, 50, Railgun, nazdar, OK, safe, yes, prásk, Coventry. Zkusíme do těch flotil zakomponovat Coventry, protože Piráti měli spoustu raket, tak schválně, teďka do té flotily. Ty Piráti současní, jejich cruisery, jo, opět rakety, frigaty mají taky, fusion missiles. Tak schválně, jestli... Kde máme Coventry? Tady seš. Jestli něco takového bude jako fungovat. Dvě tam dáme, dva destroyery Coventry a... Tak, kde máme flotily naše? Druhá flotila. Už se tam postavil ten pitomej... Shipyard. Pitomej shipyard se ještě nepostavil, protože to máme furt zapauzovaný, že, doktore? Mlčím, jsem ticho, nic neříkám. Okay. Tady jsi to teda proskoumal, kamaráde, by to chtěl nějaký anomálie, kdyby jsi objevil. Výbordelně. Máme tady jednu Coventry, dáme ještě druhou Coventry, bychom mohli přidat. Rivalita, OK. Tak. Je to postavený? Je to postavený, nádhera, to znamená, naše druhá flotila může být upgradenuta. Nemůže. 476. Drahý jako prase. Protože v podstatě upgradeujeme všechny lodě, no. A co je tohle z toho? Claim Influence Cost Reduced. Musíme, no. Všechno už jinak máme. No, můžeme adoptovat novou, ale... No, odemkne Fleet Command Limit Unit. Starbase capacity, Starbase upgrade cost. Jo. Jaký vůbec máme vztahy? Jak to, že nás Adnorani mají rádi, what the fuck? Možná v rámci toho, že bojujeme s těma parchantama. Je to možný. Jo, a jak jsme na tom, co se týče? My jsme všichni... Pathetic, inferior. Pathetic. Okay.
Já jenom upgradenu asi... A poletíme dál. Proč se neopravuješ? Už se opravuje. Jasně. 225 a 476. Drahý jako prase. Budeme potřebovat větší přesilu. Čekáme, až budeme moc upgradeovat. Jak je na tom ta planeta teda nová tady? Začíná se nám tady rodit populace. Z nějakého důvodu. Je jich taky. Co je tohle? Vypršela nám... To je přesně ono, my to potřebujeme, ten Active Sensor Link. Hoši, my vás potřebujeme docela, ale... Trade deal. Information, Active Sensor Link. Information, Active Sensor Link. Communications, to už asi nikdo nechce, že jo? Dáváme vám Garantium. Co Garantium? Už asi dáváme, to už nechcete. Sice pro nás nevýhodný, ale Active Sensor Link... Počkej, kde to bylo? Jo, útočej na další ty. To je jasný. Accepted, OK, výborně, takže máme zase přehled o tom, kde jsou jejich flotily. Paráda. Už můžeme upgradeovat tuhle flotilu a... Myslím, že bychom měli být schopni upgradeovat i tuhle flotilu, tak. Těžce postavené, vybudované tady stanice, mi to tady kosí, parchant. Škoda, že to nemůžu zadat jako do toho, do fronty, jako postav se hned jak budu mít to. Hned jak budu mít suroviny. Můžu zkoumat jako tyhle systémy, nebo nemůžu, evidentně nemůžu. Škoda, že mi to nenabízí už tu v té vědě asistenci při výzkumu, no. To jsem měl využít, sakryš. Mi nedošlo, že vlastně jednoho dne bude galaxie v podstatě vyzkoumaná, nebo aspoň ta pro nás blízká a nebudeme mít jak sbírat zkušenosti pro ty vědce. Tady víš, tady bychom mohli postavit sakra... Kdo to tam staví? Vědec nebo ten? Ten to tam staví. Výborně. Flotily jsou tedy upgradeovány. Jo, taky jste mi říkali, že mám strčit všechno dohromady. A kdyby se to vešlo ještě. Dala by se udělat jedna velká flotila, ale... Ty flotily jsou poměrně velký a je dobrý... mít možnost jako reagovat na vícero podnětů. Sice tady asi to úplně nemá smysl, ale... Tu flotilu můžeme spojit kdykoliv, jo, není potřeba úplně to hnedka rozpojovat, nebo to hnedka spojovat, zbytečný. Okay.
Ty jejich lodě mají rakety, používají rakety? Vůbec. Vůbec, naopak, oni mají hodně obranu proti silnou. Dobrá, takže zbytečný, aby tady byla Coventry, teda v tom případě. V tom případě Coventry nechceme a chceme postavit Highlander class. Jo. Jak to, že třetí flotila může být upgradeována ještě? Když jsi mi upgradeoval, ne? Berte se zpět. Zajímavé. Zajímavé. Okay. Jak jsme na tom tady? 3000 proti 2100. Pár těch Highlanderů bych tam docela rád dal. Upraveno, OK. A ještě upgrade bych poprosil. Výborně, a observation post nám tady dává v tomhle případě... To dává furt to stejný, nebo... to dává pokaždý něco jiného. To je dobrý, to je takový to náhodný, jaký ten náhodný bonus. Fire rate 10%, Corvette hull points, Destroyer hull points, Defense platform hull points, Damage to Void Clouds, Ship hull points, Kinetic Weapon Damage, Home Territory Fire Rate. Ty krásu, tak to je hodně dobrý ten. To je hodně dobrá sranda. A ještě postavíme jednoho Highlandera zde. Jemu evidentně tak nějak moc jako nevadí, že... Jak to, že má jenom 4-9? Měl 6 přece. Takhle, on to nemůže obět, on musí jet tudyma. Takže tohle už je v podstatě zabitý, respektive my jsme to obsadili. Jede k nám? Nebo nejede? Na Talandře bychom se střetli. Fihir necháme svému osudu tam nic, ale jede k nám. Škoda, že tady není nějaká stealth technologie. By bylo super. Škoda, že se tady nepíše, co se upgradeuje. Refit standards mastership rights. Energy. Hele, lepší než 3400 to asi nebude. Předpokládám, že když udělali tohle, tak půjdou teďka semhle. A my tady na ně počkáme. Nepřátelská flotila se blíží. Předpokládal jsem dobře, akorát o trošku dříve, než jsem doufal. Šajt. Wow, co se děje? Faction, ne, další frakce. A new faction is from scientist Philip Legal, Human Ascendancy Vanguard. Skvělý. Aha, 60%, dobrý. Můžeme tyhle ty dvě frakce poslat někam dopryč? Zvlášť tuto frakci? Suppress Fraction. Suppress Duplices and Values. Jsem zvědavý, co to udělá. Zkusíme to. Bude to sranda. Skutečná sranda. Tak, jejich flotily se blíží. My tohle stáhneme. Není potřeba, aby tady byly naše pozemní jednotky. Ten systém už zničili. Bomba.
Stihne, teď budeme bojovat tyhle na dvou místech najednou, stihnou to oni? Zatímco oni tam řádějí, vypadá to, že by mohli. Minimálně zachytí zrovna uprostřed. Boj. Wow, ty štíty hnedka šly do háje. Výborně, armor je hnedka v háji taky. Nice. Mimochodem, tak. najdeme zde... Jsou Raidery, ne, to je ty Anja. Gazela. Gazela je naše raketová korveta a Highlandři jsou naše torpédové korvety. Mě zajímá, jestli tady najdeme... to Coventry. Tady je Coventry. Ale je blbý, že já nemůžu nějak jako sledovat. Počkej, to není Coventry, kde bylo to Coventry? Tohle je Coventry. De korveta, je nega. Kurně, a kde je Coventry? Můžeme to udělat takhle? Highlander... nedá se to. Já chci vidět v akci, jestli něco dělají opravdu. Shamshir, School, Marauder, Tianjin, Highlander, Yenega, to jdou pryč. Nic, Phantom, Coventry, hurá. Jak to, že Coventry? Jak se to jmenuje? Peshawar. Sentinel Point Defense jako lasery? No to hell. A na co střílí? No, někam střílej. Tady jsou rakety, ok. Pálej. Dá se nějak sledovat, jakoby co se tady, počkej, tady jsou ty damage, to se jenom damage to hull, shields, hit ratio, nejlepší hit ratio, sakryš. Dáme větší damage armoru a halu, hal nám skoro nepoškozujou. Kde seš, to seš ty. Teď nám klekají štíty teprv. Teď nám teprv klekají štíty a začínají kosit armor, kdežto jejich armor už je dávno v háji a štíty taky v podstatě. Tady se odvažuji říci, že to bude v pořádku už. To byl taky detailní pohled na bitvu, ale to je pitomý, že se prostě nedá sledovat ta jednotlivá loď, co dělá. Jsem chtěl vidět, jako jestli účinně nějakým způsobem ničí ty rakety, nebo ne. Tak, jejich útok na nás. Proč mi to přesunulo úplně na jejich domovský ten? Dobře. V obě flotily útočí, jo? OK, vypadá to, že asi jo. Druhá flotila. Třetí flotila, dobře. Rakety minuly. První flotila přišla o štíty, ale s tím se počítá, protože... Teda druhá flotila, jo? Protože štíty máme slabý tentokrát. Vzhledem k tomu, že oni nedokážou se prokousat armorem. Jak vidíme, tak většina jejich lodí už začíná, nebo část jejich lodí začíná ustupovat. A my
už docela úspěšně jsme zrušili štíty, armor a už se koušeme halem, trupem, takže... Tak jednak máme jednou tolik přesilu, ale jednak taky ta výzbroj dělá svoje. Ty vole, to je... Protector of the Grove class. Grove class. Captain Decimator. Co to je? To je jako... Cruiser nebo Battleship nebo what the fuck? To je Cruiser. Cruiser, který zdrhl. Jo. Proti pirátům jsme přišli o jeden destroyer. Krásný. A zničili jsme celou jejich flotilu. Very nice, very nice. Yes, yes. Wow, my jsme přišli o Garantium. Tak to by mě teďka zajímalo, jak to ale probíhá. A sakra, my máme 103. Shit. Jak to probíhá v rámci obchodu, protože my jsme měli asi 3 Garantia, nebo 4 řekněme, že jo. A když máme 3 Garantia a se dvěma obchodujeme, vždycky jedno nám zůstane, ta strategic resources. Když přijdeme o tohle, odkud to jako vezme? Z obchodu, anebo nám to vezme? Asi nám, že jo? What the hell? Přitom my máme jako Garantium. Zajímavé. Velice zajímavé. A druhá bitva, výsledky. Ani o jednu loď jsme nepřišli. Nice, nice. A ona se totiž zapojila i Starbase, ok. A oni přišli o 2 destroyery, 6 korvet, 1 transportní loď a křižníky jim přežili. Mm-hmm. Ok. Budeme potřebovat vědeckou loď, aby nám vyzkoumala tohle. Budeme potřebovat vyléčit, děkujeme. Ty pojedete sem. Tak, ještě zvolíme nový výzkum. Máme gamma lasery. Gamma lasery. Tohle zvedneme asi. Shield kapacitátor. Co dělá shield kapacitátor? Shield hit points plus 10%. OK. Ale to nepotřebujeme. Plasma akcelerátor. Advanced shields. Ale to můžeme dát kdykoliv. Tohle se mi líbí. Tak. Jenny Hughes zvýšila level, dobře, výborně, a to je taky všechno pro dnešek. Takže flotila Captilum rozmetána. My se teďka vrhneme na ofenzívu, takže pojedeme co nejrychleji, zastavíme se u Volgunu, který obsadíme, počkáme na něj, by se do té doby měla vrátit flotila a pojedeme pak zničit tu její hlavní tům. Hlavní planetu, což je Kepta. Dobrá, ale pro dnešek je to vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho let's play z DLC Apokalypse. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.